Už je to konečně tady. Nový vánoční merch s Winmaki tematikou se konečně naskladnil na našem e-shopu Smaky. Jeho omezený počet kusů. Takže bejt depou si ho uloupnu co nejdřív, protože za chvilku třeba už možná dostupný nebude. A zároveň jsou tam i moje nový náramky, které jsou teďko v červený variantě a zároveň ještě takový trošičku limitovaný množství starých náramků, protože ještě nějaký jsem doma vyhrabal a mám jich kolem 50, takže jsem jich tam ještě hodil pade a až se vyprodají, tak už taky nikdy nebudou. Odkaz jako vždycky najdeš dole v popisku videjka nebo klasicky www.vendaliashop.cz. No nic, ale teď už si užij videjko. Čusy, já jsem Veliká, dnes už vidíku se z dalšího Harryho Pottera v Minecraftu Smaky. Čusy! A dneska se budeme lidi učit konečně hned na začátek nový kouzlo Bombarda Maxima, což bude konečně pořádný bum bum bum, viď Maky? Jo. A já se na to dostat těším, protože tím se nám otevřou úplně totálně nový možnosti, budeme moci ničit různý věci tady po tomhletom krásným hradu. No, já jsem na to hodně zvědavý, Lupin nás to dneska naučí. Doufám, že se vám bude verejko líbit, pokud hoďte like, hoďte tam prostě 800 lajků a bude to paradička, já vím, že se vám prostě ten Harry Potter líbí, je tu fakt vidět, takže asi tak, ale to naučí nás jenom Bombarda nebo Bombarda Maxima? Přímo tam napsal, že Bombarda Maxima. A kdo to použil? Hermiona. Ne. Že kdo jiný? Ona použila jenom Bombarda. Tak to použila ta Umbridgeová. Ano. Na to, aby mohla vlézt do té komnaty. Ano, nejvyšší potřeby. Ano. Exit is at the top of the main room. Uh-oh. Maky, vidíš, co bude ničit všechno potrubí? Ježiši, k čemu ti bude zničený potrubí? No. Nebo ničit potrubí. Víš, co všechny splašky, co prostě tam ve škole jsou, tak všechno poteče teď ven. To nedopadne dobře. Nicméně, koukni hlesem. Vidíš tady tohoto nahoře? No. Co to je? Ozdoba. Čekaj, zkusíme to zničit, jo. Bombarda Maxima. A nic. Ale dělá to hezký boom, vidíš to sama. Jo. OK. Tak jdeme dál. Abych se přiznal, tak reálně nevím, co přesně můžeme ničit a co přesně ne. Hele, tady to vím. Koukej. Jo. Momentálně jsem se vykoupala. To je super, a viděla jsi ten můj výbuch? Ne, neviděla, byla jsem ve vodě. Tak počkej, já tady chci... Ježíš, vždyť ho uvidím sama, Vašku. Počkej, tady mám nějaký kotlík. No, vidíš. Jo, tady já si můžu v tom vytvořit nějaký věci, zajímavý, no to na to kašlu. Dobře, tak... Maky se teda vykoupala, já se teďko taky vykoupu. Co se stalo? No, použila jsem Bombarda Maxima. Takže když to tam dáš, tak můžeme plavat vejš. Jo. On pán říkal, že východ je úplně až nahoře. Dobře, takže voda asi teda... Asi jsem se momentálně utopila. Voda jde teda vejš. Můžeme to zničit tady, koukám. Koukneme se, jestli nahadu něco tady... Jo, tamhle, hele. Dej mi minutku. Mám to. To je jednoduchý. Ale to je hustě udělaný, že prostě to takhle musíš udělat. I ta animace, to by mě napadlo, jak to máte udělat teda. No vidíš. Tak, super, zase jdeme vejš. Jo, počkej, ale budu muset tady tudy. Jinak, Maky, když budeš držit CTRL, tak plaveš rychleji se ve vodě. Nevím, jestli to víš. Ne, ale budeme potřebovat bednu. Tam ji vidím. Já taky. A jdou krysy. Počkej, tam jsou krysy? A můžeš na ně použít bombardu? Nevím, ale chcípám, protože... Můžeš! Pomáhám ti, počkej. Udělej to kouzlo! Jo, je to, dáváš jim větší damage, Maky. Aha. Pomocí té bombardy, ale nesmíš se hejbat, což je docela taký trapný teda jako. A teď nemůžu udělat vůbec to kouzlo, tak to je taky divný. Jo, ono má nějaký určitý limit, já to tam vidím, když to kouzlo uděláš, tak chvilku se jakoby načítá. Jo, pardon. Já jsem myslel, že se tím něco stane. Tak to tam dones. Schválně, co se tím spustí. Jo, můžem nahoru. Jo, další kostku. Tak ji asi vytáhneš nahoru, viď? Zkusím. Dobrý.
super. Takže by někde do potrubí být mohlo. Ne, ještě kostka znova. Ještě divný. Jo no, jak jsi to sebrala přes skrze ten most. Tak. Jo, jdeme vejš. Jo, a tady už je potrubí. Máme to. Super. Takže možná už se za chviličku budeme moci dostat nahoru. Možná jo, vypadá to nadějně. A Kátara, mě by zajímalo, jak to třeba dělají, když chtějí naučit tu bombardu Maximu jako i někoho jinýho. No? Jako, jak to opravujou, Maki? No, to nevím. Tak nějaký jako kouzlo, jakože reparo? Není něco takovýho? Nevím. Jo, je kouzlo, ne teda přesně v Harry Potterovi, co bylo, ale na opravování je kouzlo, to je většinou ve hrách. Jo, takhle. A většinou to kouzlo má Ron. Aha. Divný, co? Jo, ano. Zrovna Ron. Takový neštíka. A dobrý, naučili jsme se to, Lupin nám gratuluje. Počkej, jak je, že nemáme konec ještě? No, ještě něco tam bude. Prý si máme dostat ještě vejš. Jak si mám dostat ještě vejš? No, se ti otevřou dveře. No. Tady. Kde seš, Maki? Já mám tu animaci ještě jednou. Aha. Takže jich vidím vlastně po druhý. Dobře, tak já budu pokračovat a když tak tě portnu, jestli dobrý, chceš. Dobrý, už jdu za tebou. Tady máme, že furt stále, že bombarda Maxima, dobře. Nic tu teda tady není, tam není, hele, musíme nahoru ještě. Jo, hele, Alohomora. Tak já se beru, jo. Tak. Super. Můžeme tu něco najít? Můžeme, jo, tady si můžeme udělat tohoto maximálně. Co jsi to... Žába! Ježiši Maria! Já beru tady tohoto. Kurňa žáby. A trošku jako nechápu, proč prodáš útočení žáby teda jako. Já nevím. Myslíš, že tam je i Nevillova žába? To snad ne. Umři. Umři, žábo. Máme všechny? Ne, ještě ne. Ještě tady. Ještě tady, tady jedne za rohem. Vidím. Já už nemám magii. Mám to. Super. A co jsme tím jako udělali? Jo, teď to vidím. Máme to udělat třikrát. Je! Yeah. Co tu? Já, to jsou takový ty prasata, ne? Možná, ale jsou to v podstatě jakože silverfishky, no. No, ale je to takový to prase, jak máš u... ve zvířatech. Já asi nevím. Hned v jedničce tam toho... toho týpka, co není vlastně kouzelník, tak ho kousne takový to prase. Jo, už vím. No, tak přesně to. Ok, tak naposledy a dostaneme za to bonus. Radši jdu sem. Ježišma... No a ty neumíme. To zabiješ, prosím tě. Jo, jde to, jde to, jde to. Kurňa. Musíte se furt hejbat? Jo, no. A Vendo, už víš, jak se to jmenuje? Ježišmarja. Nevíš. Já přemýšlím, počkej. Poraď mi. Neřeknu ti to, pamatuj si to. Je nějakou radu. Ne. Tak je to šotek. Ne, není to šotek. Já si umřu. Kurňa, to... kurňa, mám malý HPček, fakt že jo. Já taky. No, 4 mám. Víš. Je po mně. To nevadí. Mně přijde, že to kouzlo fakt skoro vůbec nedává žádný damage, úplně strašně. Tohle to jako. Červený, viď? No. Úplně takový jako až k ničemu. Ještě, ještě. Dobrý. Ještě jedna. Dobrý. Pecka. Ne, ještě jedna. Tamhle.
Jo, vidím. Vedle. Au, ty čopko jedna, budu tě flákat takhle. Dobrý. Pepo, bylo to. Máme to, co tam bude? Nic. Klíč. Klíč. Takže my jsme to asi měli udělat. Co? Jo, Alhomora zase. Tak. Kouzlo? Jo, já si ještě resetnu manu. Jo, a ten klíč, který jsme máme dát sem. Jasný. To jsou zmetci, nás takhle k tomu přinutili. No, vidíš. Jiná možnost prostě nebyla. Jo, hele, další Alhomora. Neříkej mi, že, no fakt, že má i další challenge. No. Jo, ale pozor, teď to možná bude na tu... Je, yeah, parkour. Tak, to se mají. A další šotci. Ne. Žádný šotci. Pardon, už to říkala? Ne. To je dobře. Jak se to jmenuje? Nějaký rarách. No, vidíš. Ale nevím, jaký je rarách. Kormorští. Pardon. Ježišmarja, vždycky ten parkour nedám. Ty jsi to dala? Jo. Už jsi nahoře úplně. Nevím, něco se otevřelo. Si říkám. Kurňa, to prostě nedám. Ten parkour není pro mě lidi. Pojď sem ty rarachu. Ne, ten parkour prostě nedám, já nevím, proč mi to nejde, tak já to nechám na Maky prostě. Jestli spadneš Maky, tak se opováš. Ne, to je strašně rychlý. Tak portni se na mě. Dobře. A ti to jednodušší. Teď bych tě portnul. A běž tamhle. K tamhle tý, jak je tam, přesně tam. No. Jo, oni, to je debilní, ono to je strašně rychlý. Vidíš, ty potřebuješ všechny tři. Což ta jedna je tamhle. Jo. Běž. Je. Tak nic. To je dobré na díl. Tak jdeme ještě minutku. Tak. A čupko. Raz. Mám. Můžeš. Mám. Můžeš. Jsem tam. Dobrý, tak já jdu za tebou. Bych nečekala, že zrovna já udělám parkour. Já bych to taky nečekal. Cože? Jo, ale jako jo, no. Jak dolů? Nevím, co dál? Tady nic nebylo. Para, para, papa. Proč jsme sem šli? Dobrý, hele, od tu uberu 15. A vždyť tady byla jenom čestka, to bylo všechno. No. A jako fakt kvůli tomu jsem musela... Kvůli klíči. A já tam žádný klíč nebyl. Nebo byl? No asi byl, Maky. Fakt? Tak asi jo. Já nevím, já jsem se do toho nekoukal. Já nevím, já jsem to nějak rychle odklikal. Ježišmarja. Ne, jo, byl tam klíč. Musíš ho to udělat ty, já to nemůžu k tomu, já tě portnu, jo. Jsem dole. Zkus to. No vidíš to, že to byl klíč. Dobrý. Aha, zajímavý. Dobrý, jdeme dál. Dobrý. To je všechno? No asi jo. Vidím, pane Lupine. Jo. Dobře, tak to bylo jednoduchý. Hmm? Ne, jako... Naučili jsme se další kouzlo. Přesně tak. Krása. Quest complete Bombarda Maxima. Co bude mít dál? Další questík, jaký bude? Find Professor Sprout at the... Green. My se budeme učit to biologii. Fuj. No, já bych to udělal jednoduše. Pojďme tady na mapu. Já se portnu do... Asi do Great Hall. Protože tam by mohl být hezky nějaký východ, právě nějaký ty zahrady. Chceš portnout? Jo. Moc teda jako hezký východ tady teda jako není, no. Ale nějak se jako ven asi dostat můžem. Nějak by to jako fungovat Ježíš, mohlo. Ježišmarja, ono to nejde přeskočit. A nebo se můžeme portnout možná, jestli chceš tam k tý... Ne, dobrý, to najdem. Těma křídlama. To je, najdem. Křídlama. Jak jsme... To najdem. Lítali, no dobře. Hůčová. Hůčová, já jsem si nevěděl, nevěděl přesně, jak se jmenuje. Ale máš pravdu, najdeme to. Ale problém je, kdyby to bylo prostě nějak lépe označitelný, tak by to bylo možná lepší, no.
No, zase jo. Už jsme tady měli nějaký značky a nic jsem neviděl teda. Maky skáče i takhle dolů. Já už taky. Koho to tady máme? To je nějaká holka Harry Potter. Proměkám se, no, sem do skleníků. Jo, to jsou skleníky. Máme najít nějakého učitele přímo, nejde to teda ženská, jako předtím ve filmu. Tady. Tady. Ale tento, je! Yeah. Aha! Víš, co budeme dělat? Jo. Přesazovat mandragory. To bude sranda. Ne, je to ženská, to je ona! No, tak pecka. Já jsem, jak jsem viděl, že profesor, tak jsem si říkal, no tak to bude asi chlap. OK. Jsme teda ve skleníku číslo 1. Aha. Jo, budeme dělat ty mandragory, no jo. Takže se připrav, Maky, na krásný jakot. A co říká Hermiona o mandragoře? Ježiš, to si nepamatuju. Mi to řekni ty. Je velmi nebezpečná, její křik něco. OK. Má smrtící účinky, to vím, že tam říká. Logicky, no. Be careful, dokud chcete mnoho. A kdo nám omdlí? Neville. Dobrý. Dobrý. Hele, a nějaká... kdo bude mít tlustou mandragoru? Ježiš, nevím. Ron s Hermionou. Vidíš, to ani a nevím. Kdo jí bude strkat prst do pusy? Malfoy. Jo. To je jako kdyby jsi tady dávala zkoušku z Harryho Pottera, boha. No vidíš. Jinak vidíš tu hvězdu zatím? Jo. K čemu je? To budeme asi sbírat, nevím. Asi. Jsou tady ty sluchátka. No. Pořádně na uši, jo? Dobrá. Jo, ve všech čtyřech to máme udělat. Aha. Máme získat 4 hvězdy, jak jsem teda si říkala, no. Jak jsem říkal, že k čemu jsou sakra. No dobrá. Tak se od toho vrnem. Takže, kde máme ty sluchátka? První věc. Byly na nějakém věšáku. Tak asi možná v tom dalším. Tady, jak jsme byli, hele. To bude na 100%. Věšák. Tady, jo. Hele, F-kem. Ježiš, vypadáš jak Focas. A můžeš si je sundat. Ježišmarja, a jo. Pojď, Maky, uděláme si fotku, nechceš? No. Uděláme si fotku, jak jsme se sluchátkama oba dva. Ježišmarja, já jsem se sundal. Mně nenapadlo to, že když dáš ten šip vlastně. Počkej, to je hezký, jak máš za sebou tu mandragoru. Jo, to je top. Dobrý, tak jo, jdem na to. Tak co teda s ní máme udělat? F-ko? A už jsme jako sebrali, nebo jako jak? No, ty jsi jakoby... zasadil, bych řekla. Maky, já vem si sluchátka radši, jo. Znova. Dobrá. A já už je zase nemám. Jo, takže vždycky, když vlezeš dovnitř, tak si je musíš vzít teprve. Tak ty běž tam, já půjdu sem, jo, do dalšího. Nebo chceš chodit spolu? Ne, každý jde zvlášť. Dobrá. No, já tady mám taky asi menší parkour, mi tak jako prostě přijde. Jo, já tady taky asi. Tak, pojď jo, sem. Tady je. Fko, tak, tebe taky si seberu. A můžu skočit teda takhle hezky dolů, jo, tady já potřebuji... A je, Maky, já tady mám zase žáby. Chcíptěte, počkej, já mám Alohomora zrovna, boha. Bombarda Maxima. Dělej. O. Musím říct, že teda Bombarda ty Maxima... Ty kráso, ona je fakt velmi nebezpečná. Ubírá ti HPčka, nebo co? Jo, ubírá HPčka a já tady mám 2 kytky, takže jednu jsem zlikvidovala a právě druhá mě překvapila. Dobře. Buď ticha. Já tady zabijím nějaký teda žáby. Ne, já spadla. Ještě jedna žába. Musím si počkat. Makina teda spadla, dobře. Počkej si, tak. Tak, a žába poslední je taky mrtvá. No super, ale co teďko? Já potřebuji Alohomoru. Takže... Ono, protože tady mám nějaký věci nahoře, takže jsem nemohla pořádně vyskočit a jakoby, že jak kdyby se seklo o hlavu. Aha. O futra nebo něco takového. Dobrý, mám jí. Super. Tak. Fko. Něco jsi tamhle. No, jo, myslím si, že jsem teda tady to udělal, takže můžeme jít asi pryč. Co to je? Tadla kytka, co to bylo, nevíš? Nevím, asi možná spíš nějaký bug bych řekl.
Já už to slyším. A tady chodila. OK. Další sluchátka. Ticho buď. Vidíš? Nevím, nevím. Tancuje. A jo! Ježišmarja. To je divný. A? Co je? Nemáš sluchátka. Nemám, dobře, jak jsem do ní, jak jsem na ní strčila, tak jsem je zase neměla, no. Jo, já si musím vypnout autojump, protože mi to úplně vytáčí. No. Sakra, kde jsou? My jsme šli podle mě špatně. Tak, pojď za les. Jo, teď musíme tudy, za les. A půjdu tady tudy třeba. Mám jí, poslední. Krása. Paráda. Tak vylezem nahoru a tady tudy můžeme vyskočit. OK, tak jo. Máme to hotový. Jdeme si teda popovídat s profesorkou, jak mám se jmenuje Sprout, jako, to je jako výhonek v překladu. Ježiši. Takže profesorka Výhonková. Je divný. Profesorka Výhonek. Ano. Super. 10 bodů pro Nebelvír. Co jsi tam měl ty? Já nevím. Předpokládám, že asi pro ten Havraspar. Mhm. Super. Máme jít do Transfiguration Classroomu. Což teda reálně teda nevím ani kde je. To budem teda zase hledat. To nevadí, Maki to najde. Maki to najde. Ale já myslím, že i tak by to možná asi dneska stačil. Protože udělali jsme toho podle mě jako hodně. Čekaj, já možná budu muset jít někudy tudy, jinudy. To je jedno. Takže asi tak, uvidíme se asi lidi příště u dalšího teda tady nějakého questu, kde teda fakt vůbec nevím, co teda budeme dělat. A nevím, jestli to vůbec i najdem, ale uvidíme se snad u dalšího teda jako dělání questu, kde třeba možná získáme nějaký novej teda, nějaký nový kouzlo. Já v to teda budu doufat. Jedu Maki někam do toho, do jeskyní. Mně přijde. Já jsem v ní. Cože? Já ji našla. Fakt? Jo. Emagor. Uvidíme se příště a zatím se mějte. Čus. Čus.